Rudo? Lukáši, já vás slyším. Ležíme spolu v původním okopu americké armády, která tady byla nad Hostouní. Jestli se nemýlím, tak se to týkalo akce Cowboy. No, je to přesně tak. Byli tady v dubnu 45 a v podstatě přišli sem proto, že se tady udála mimořádná událost asi v dějinách válek, protože německý důstojník je informoval o tom, že je tady velká skupina koní, která byla vzácných plemen, mimochodem Lipicáni. Aha. Byl tady kůň krále Petara, rumunského krále, a ty Američani dostali za úkol prostě ty koně zachránit, aby je válka nesemlela. Ale proč byli vlastně tady? Proč nebyli dole ve městě? Oni do města nemohli, protože oni si musíme uvědomit, že tenkrát tady byly Sudety a tady bylo 98% německého obyvatelstva a z pohledu Američanů byli stále v Německu. Takže oni měli i neměli do ten styk s tím civilním obyvatelstvem, nebyl jednoduchý. A navíc byla válka, tak tady si myslím, že by se jim to i líp bránilo. Aha. Rudo, máte daleko hled? Mám. Mrkneme na Hostoun. Tak se na ní mrkneme. Jak se tak koukám, měli to přece jenom kus cesty. Jak dlouho tady byli? Oni tady byli několik, na tom místě tábořili několik týdnů. A protože těch koní bylo skutečně hodně, oni je potom odvážili do Německa a bylo potřeba prostě tady zakempovat, zatábořit. A navíc končila válka, takže už prostě tady zůstali. Mm-hmm. Ale při té akci taky, nemýlím, se přišli o život dva američtí vojáci? Přišli o život dva americký vojáci a ono totiž nešlo jenom o ty koně. Hmm. Ale šlo i o to, že tady bylo více jak 600 zajatců válečných, který v rámci té akce prostě bylo potřeba osvobodit nebo zachránit. No a bohužel při té akci teda zahynuli dva americký vojáci z 2. kavalérie, nebo tenkrát ze 42. skvadrony, a Raymond Mans a Owen Sutton. A nedaleko v obci Růžov byla několikahodinová bitva, při které teda oni oba bohužel padli. V tom Růžově jsme v rámci připomínky celé té akce vybudovali pomníček jako s Military Car klubem Plzeň a ve spolupráci s obcí Bělá nad Radbuzou, který... Což mě taky připomíná, že ten pomníček je i v té Bělé. Přesně tak, a v Bělé je krásný pomník, na kterým jsou ty jména vytesaný s ležícím mužem, a je to důvod, protože ta obec je skutečně zapadlá, opuštěná, aby si ty lidi uvědomili, že ta svoboda taky není úplně zadarmo. Chápu. No a když jsme u té svobody, jenom jako, že byste mě vzal jako osvoboditele do Hostouní. Vemu vás tam moc rád, tak jdem. Tak jo, beru dalekohled, beru lopatku, jo? Já vám vemu baťoch. Tak jo. Dobrý den. Dobrý den. Vítejte v Hostouni. Děkuju. My jsme sem s kolonou přijeli jako osvoboditelé Hostouně, ale jak se to osvobození u vás oslavuje? Tak oslavy osvobození jsou u nás velmi významné. Oslavujeme každý rok kolem 30. dubna, nebo většinou 30. dubna. A oslavy jsou výjimečné v tom, protože spolupracujeme jak s městem Bělá nad Radbuzou, tak spolupracujeme samozřejmě s jednotkou americké armády, která sídlí v nedalekém Vilseku. A oni sem přijedou? Ano. Oni většinou přiváží obrněné transportéry sebou, strikery, a ty nechávají k dispozici k prohlédnutí. A přijede sem i česká armáda? Spolupracujeme i s českou armádou, která se zúčastní, buď přijedou pouze v menším počtu a v případě nějakého kulatého výročí, tak jsme tu měli jednou i nějaké houfnice a výstavu i českých vozidel a bylo tu i více vojáků českých. A co pamětníci? Byl tady tehdy ještě, to byl podplukovník Jonathan Dew, a jehož dědeček vlastně osvobozoval přímo Hostouň. A pro něho to byla veliká čest.
být na stejném místě po tolika letech jako jeho dědeček. Ještě jednu věc vím tady o Hostouni. Jo. Protože jsem běžec, tak vím, že tady taky běháte nějakou štafetu nebo něco takového, která se k tomu osvobození přeci nějak váže. Tak prozrazujte. Štafetový běh založil pan Bohuslav Balcar z Domažlic a ten štafetový běh se běží z Eslarnu, což je v Německu, až k nám do Hostouně. A ta štafeta je vlastně mezinárodní, protože se jí účastní týmy běžecké jak z americké armády, tak z Německa a z České republiky. A z České republiky jsou to týmy z měst, která byla osvobozena právě americkou armádou. Jo, a co se jako předává jako štafetu, tu oháňku koňskou nebo? Máme svoje kontrolory a časoměřiče a hlídáme to předání té štafety, takže pouze plácnutím ruky předáváme tu štafetu nebo předávají si ti běžci. No tak jo, tak já jdu zkoumat, jak to bylo s těma koňma a vy mi předejte štafetu. Jo, tak jo, naschledanou. Jedem! Děkuju. Já si tady nechám baťoch, jo? Jo, jo. Ahoj. Ahoj. Já jsem nějaký Lukáš. Já jsem Cipajs, místní rodák. Těší mě, Cipajs. Mně bylo řečeno, že ty víš všechno o historii Hřebčína dole v obci. Je to pravda? Zajímám se o to celý život, tak něco bych vám k tomu mohl povyprávět. No to já bych byl moc rád. Co by vás jak to třeba začalo, nebo jak to by bylo za před první světovou válkou, za Rakouska-Uherska, tak. Vznik našeho Hřebčína se datuje do roku 1914. Mm-hmm. Důvodem bylo klid na výcvik koní. Jo, to asi nebude pro mě, ne. Že jo? Kájo. Kájo. Jak se blížila vlastně fronta první světové války, tak rakousko-uherský úřady rozhodly o přesun koní do bezpečí, tak je přesunuli sem v německé hranici do Sudet. Aha. V tom roce 1914 vykoupili pozemky od místního majitele a začali budovat Hřebčín. V roce 1915 sem začali stahovat koně a začalo se s výcvikem. Ten trval až vlastně do té doby, než Československo obsadila německá armáda. Během těch let, co tady Hřebčín fungoval, měl několik úspěchů. Naše koně hostounský byly i na olympijských hrách. Prezident Masaryk koně Hektora údajně měl tady taky z hostounského Hřebčína. A vlastně tady se cvičili koně pro oficíry, ne pro obyčejný vojáky. Aha. Takže tady je vycvičili, pak si ten oficír sem přijel, vybral si koně a... No a jak to bylo jako po roce 38-39? Po roce 38 vlastně československý stát rozhodl, že tady žádný koně Němcům nenechají, tak je naložili na vagóny a odvezli je na Slovensko do Motěšic, aha, kde ten československý Hřebčín ještě nějakou dobu fungoval. A tím pádem Němcům tady zůstal prázdný Hřebčín, vybavený, který se skládal z několika dvorů. Byla to Hostoun, Svržno, Hoštětice a Tasnovice. A tím pádem oni se mohli vlastně navážet koně, nejcennější koně z celé Evropy.
Ty, co nakradli. A údajně měli rozkaz od Hitlera zde vyšlechtit dokonalou rasu koně. Tak tím... Tak jak chtěl všechno dokonalý, tak chtěl i koně. A údajně ke konci války už se jim podařilo, že pár koní už tady měli, ale nikdo neví, kam se poděli. Jestli je odvezli potom Američani jako kohysní koně, protože sem soustředili celý chov z celé Evropy slavných lipicánů. Všechny vlastně kobily. Tak všechno zlý k něčemu bylo dobrý, protože jinak ty koně byly rozesetý po celé Evropě, takže tady je soustředili a vlastně ten lipicánský druh se pouštěl na ty nejlepší hřebce z celé Evropy, nebo obráceně. Tím veterinářům bylo líto toho chovu, co tady udělali, tak se sebral koně a z Hostouně odjel do americké zóny a tam požádal, jestli by mohli osvobodit honskonský hřebčín, aby je sovětská armáda nedala do guláše. To vím, že jo, tak to už jsme tady u té operace, o které celou dobu tady mluvíme. Děkuju moc, ještě jednou ti děkuju. Jako kniha, jako kniha. Jsem rád, že jsem vám to mohl osvětlit.